Zase u dalšího videa dneska si řekneme o tom textu. Google tak byly v Brně zpívat, takže jsem se dívá, aha, oni byli v Brně, mohli to dojít, že byl tam. Tak jsem si dělal na Michala Sina, tak jsem si byl ok, tak on se vrátí, nevím kde, a co si to kupte, co to nevím, uvidívají. Jenže, měli jste bohužel z Prahy přišel. Nevím. Jako... Je to tady... Jako je to tady pořád. To jo. Pokud jsou tady ty obrázky. To jsou koláže. Jo? Koláže, pane YouTube. YouTube pochopil, že to jsou koláže, že jo? To je bezpomenový. Tady máme Bonnieho. Jasně. Bonnie. Tam chybí dvě nery, že jo? Místo jednoho to O, tak tam jmenuje Bonnie. Ne, Bonnie. Já jsem úplně zapomněl, že to řečeno dnama a tohle vyšlo, tohle vyšlo i děli. Myslím, že se jako nebudu se ani omlouvat. Ten text, jo. Ten text byl skvělý. Jo, ten nejradčím. Na barče, to se týká si všimli, že ten barče týká nechám a vím, že to mám jako udělaný tak jako tady ty styly, že vždycky to vychází a ten barče vždycky jsou tři videa, jako vždycky kajká se pěkně a zase kvěli to mám. A určitě kvěli, že tu budou Takže ujdeme se u dalšího, řekněme, videa. Takže zatím čus. Don't you down. Don't try, baby, it's all about trying to run.